neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, Pána Ježíše Krista, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Bůh dal syna, abychom se mohli stát Božími dětmi, abychom mohli poznávat Boha, jeho přítomnost, mít s ním osobní společenství. A Bůh dal syna, aby nikdo z nás nemusel do věčného zahynutí. Otázka na tebe je, co s tím uděláš?